Noc v knihovně, příměstský tábor, pasování prvňáčků nebo tvoření se školáky. Českovelenická knihovna už dávno není jen místem půjčování knih, ale díky nápaditým a zajímavým programům se stává oblíbenou interaktivní dílnou s tvůrčím zázemím. Zajímavé akce a programy teď mapuje výstava s názvem Rok v knihovně. Prohlédnout si ji můžete v Českovelenickém komunitním centru Fenix. Já jsem se snažila to i chronologicky seřadit, takže vlastně když začnete v levém rohu, tak tam je teda taková celoroční práce čtenářského klubu, kam nám chodí kolem 6 dětí a kterou vedeme celý rok s paní učitelkou Kamilou Čermákovou. A potom máme leden až prosinec, prostě to, jak se to dělo, co se dělo. K pestrým zážitkům patří i tradiční spaní v knihovně, které poukazuje na to, že i veřejné čtení může uspět v souboji s internetem a digitálními hrami. Loňské vánoční spaní nám trošku ovlivnila chřipková epidemie, takže se mi sešlo míň dětí, ale díky tomu to zase bylo taky komorní a měla jsem víc času na každé dítě. A tvořili jsme si takové malé dárečky ještě a bylo to moc hezké. K událostem, na které se děti těší o prázdninách, patří příměstské tábory. Ten loňský začal 8. srpna a nabídl týden chytré zábavy. Společným tématem tvořivých dnů se stal zvěřinec. Tam jsme vlastně každý den měli jiný životní prostor zvířat, takže jsme si probírali les, louku, vodu a vždycky k tomu tématu, k tomu životnímu prostoru jsme vytvářeli různé výrobky. Velkou událostí v životě každého začínajícího čtenáře je pasování prvňáčků na čtenáře. Předchází tomu to, že právě prvňáčci by měli minimálně dvakrát, třikrát navštívit knihovnu, takže se seznámí vlastně s knihovnou, se mnou, s knížkami a jakmile se naučí číst, tak vlastně během pasování složí čtenářský slib a potom v rámci toho pasování dostanou také VIP vstup do knihovny na jeden rok zdarma, který teda spousta jich využila. Stává se už pravidlem, že do místní knihovny docházejí školáci se svými učiteli. Na výstavě si tak můžete prohlédnout i výrobky, které vznikly v rámci setkání se školáky. Opravdu se naučili, že můžou přijít kdykoliv do knihovny, že se můžeme domluvit, můžeme vybrat společně téma, nebo to některé učitelky nechávají na mě. Já vyberu téma, probírali jsme, když to vemu tím rokem, jsem dělala s nimi den země, vyráběli jsme takové zeměkoule, povídali jsme si o tom, jak můžou oni přispět k ochraně země. Potom jsme probírali den dětí, kdy jsme se povídali o přátelství, o tom, jak se mají mezi sebou děti chovat. Potom jsme měli na podzim dušičky, dušičkové téma a nakonec samozřejmě Vánoce, kdy si vyráběli adventní kalendář třeba. Českovelenická knihovna se může pochlubit i dalšími zajímavými akcemi, které přitahují pozornost malých čtenářů. Fotografie, výkresy nebo výrobky z nich si můžete v infocentru Fenix prohlédnout do 31. ledna. V novém roce 2023 čeká České Velenice řada investičních akcí, které umožní budování některých staveb pro dopravní infrastrukturu i pro občanskou obslužnost. I když se letošní rok ponese ve znamení finančních nejistot v oblasti ekonomického vývoje, na plánované akce je v rozpočtu města vyhrazena částka kolem 20 milionů korun. Ty hlavní investice lze rozdělit do pár kategorií. Jsou to jednak dopravní investice, tam bychom rádi v letošním roce vybudovali chodník mezi číslem popisním 189, je to panelák u mateřské školky v TG Masaryka a propojení chodníku od tohohle toho domu do družstevní ulice. Ta propojka je poměrně frekventovaná, žádný chodník tam není doposud, chodí se tam v blátě a s tím souvisí i propojení lokality Pastviny, kde jsou rodinné domky a už je tam poměrně velká zastavěnost se středem Českých Velenic, jinými slovy přímo do Havlíčkovy ulice, což je cesta, kterou využívají lidé právě z těch Pastvin, když jdou nakoupit, když jdou na nádraží, k lékaři, prostě kamkoliv. V druhé polovině Havlíčkovy ulice pak vzniknou nová
parkovací místa podél stadionu. K navýšení počtu parkovacích míst dojde i změnou podélného parkování na kolmá parkovací místa. Stavební práce začnou také v prostoru před vchodem do základní školy. V současné době je tam obousměrný provoz, je tam poměrně frekventovaný provoz, a to i v době, kdy děti jdou do školy, anebo právě protože jdou do školy, rodiče je tam přiváží, potom odpoledne odváží, takže tam bychom chtěli zbezpečnit vlastně tuhletu část, aby tam pokud možno nedocházelo k nějakým kolizím, a zároveň bychom v tomhletom prostoru chtěli udělat nově i přístřešek před vchodem do šaten, do základní školy, ten tam chybí, a děti, když čekají na otevření, anebo naopak rodiče, když čekají na děti, když mají jít ze školy a mají je vyzvednout, tak když prší, sněží, prostě jsou tam bez nějakého přístřeší, takže ten přístřešek tam vybudujeme. Infrastrukturní investice se ale nebudou dotýkat pouze dopravy. Jednou ze stěžejních akcí bude vybudování kanalizace a přeložení vodovodu v Trocnovské ulici. Místní to znají jako úsek od Kravína směrem ke Kapličce na Žižkově předměstí. Tam vyrostla spousta rodinných domů, které nejsou odkanalizovány, řeší si to každý z těch majitelů nějak samostatně. Cílem je a smyslem je odkanalizovat i tuhletu oblast, aby tekla přes čistinu odpadních vod. A zároveň uděláme i odbočky do pozemků, které zatím zastavěné nejsou, ale kde územní plán určuje, že zastavěné být mohou. Další takovou investicí možná, která nebude úplně vidět na první pohled, je investice do nové pánve pro školní jídelnu. Ta stará už dosluhuje, je vypálená, ta topná tělesa tam nejdou, a já ji zmiňuji, protože to není nějaká pánvička za malý peníz, ona nová takováhle pánev, bez které školní jídelna neuvaří vůbec nic, tak stojí kolem 800 tisíc korun. To znamená, že i do toho vybavení školní jídelny postupně je třeba investovat v rámci obnovovacích investic. Opravovat se bude také střecha místní kuželny. Ta je vybavená novým zařízením, ale na některých místech do herny protéká voda a je nutné střechu celkově opravit. Částka 1,5 milionu korun bude v rozpočtu města vyhrazená pro lokalitu pastviny s rodinnými domy. Uprostřed té lokality je plocha, která má být určena pro nějaké vyžití těch lidí, kteří tam žijí. Může to být park, dětské hřiště, cokoliv. Ale tady jsme úplně nechtěli určovat z naší pozice, co tam bude. Dáme prostor občanům, aby se vyjádřili, aby si sami v podstatě namodelovali, jak ten prostor chtějí využít. A ten 1,5 milionu korun je tam právě určený na to, aby to, s čím občané přijdou, na čem se shodnou, co by tam chtěli, tak aby tam město vybudovalo. V neděli 22. ledna hostili České Velenice jeden ze série 5 turnajů poháru Mladých nadějí v Kuželkách. Na soutěž přijelo přes 50 účastníků z Jihočeského kraje, z Vysočiny a také soutěžící z Jihomoravského kraje. 16 nejlepších jednotlivců z celé série postupuje do finálového kola do Olomouce. Na tom finálovém turnaji v Olomouci, tak tam už odsud se postupuje i na mistrovství republiky, ale už to, že se dostat do toho Olomouce, je velký úspěch a určitě se to hodnotí jako jedno z těch větších akcí srovnatelných vlastně s mistrovstvím republiky, protože je to vlastně, jsou to turné hraný celý rok a postoupí tam opravdu jenom ty nejlepší. Českoveleničtí kuželkáři patří mezi nejlepší v Čechách a přiváží medaile z nejrůznějších republikových i světových soutěží. Nejvíce pyšní jsou na výsledky z loňského roku. Určitě loňský vícemistři republiky, to bylo v dorostu úplně nádherná věc. Muži se umístili do 5. místa, což je taky dobrá věc. Jo. Je vidět, že kuželky vlastně v Velnicích jsou doopravdy silný. Jo. A je to oddíl, který si všechno dělá sám. Jo. Většinou i brigády, všechno si prostě děláme sami. Takhle, když potřebujeme něco přebudovat nebo opravit, požádáme město a město nám jde stříc. V Českých Velenicích se daří vzbudit zájem o kuželky u nejmladší generace. Sportovní dovednosti tu podporují hned v několika oddílech a s velmi dobrými výsledky. Tréninky se tu konají dvakrát týdně a rozvíjí specifické pohybové dovednosti i fyzickou kondici dětí. Ríše, proč jsi se vybral zrovna kuželky? Proč třeba nechodíš na fotbal? Protože mě to baví a je to dobrý sport. Ve čtvrtek a v úterý máme trénink, vždycky házíme 90 hodů a pak jdem domů. A proč jsi si vybral zrovna kuželky? My jsme tady už byli dřív ze školou a tak mě to bavilo, tak jsem řekl mamce, jestli bych tam nemohl chodit. Já se vždycky připravuju na trénink, procvičím si ruce a
a trošku si jako trošku, teď jsem dostal k Vánocu, jsem dostal dřevěný kuželky, takže někdy si terénu i házení. Narazila jsem jakoby na to náhodou, že jsme šli se školou, jsem zkoušet a začalo mi to bavit. I moji spolužáci jsem chodili delší dobu, takže jsem vlastně šla za nima. Tvůj největší úspěch? V Dačicích jsem nahrála 218 kuželek. Co já třeba považuji za důležitý na začátku je, aby se samozřejmě naučili chodit po prkně, aby se naučili vlastně trefovat hlavně první kuželku, což je jakoby základ pro to rozvíjení jakoby toho, těch výkonů. No a dál je to určitě i fyzická příprava, protože přece jenom ty děti v těch 10-11 letech potřebují hlavně zpevnění vlastně zápěstí, potřebují zpevnit ruce, ale já považuji teďka za důležitý hlavně to, aby ty děti se tím sportem bavily, aby byly v kolektivu a aby nám vydrželi i do dalších věkových kategorií. Vítězkou sobotního šampionátu se po napínavých soubojích stala v kategorii mladších dívek Kamila Bartoňová z Chotovin. V kategorii starších dívek si prvenství vybojovala Karolína Kuncová z Dačic. Mezi mladšími chlapci si první místo vybojoval domácí hráč Richard Brandt z Českých Velenic a ve starší kategorii Matyáš Krmela z Nové Bystřice.